Dáváte to? Se mnou. Spíš o jednu, ale... Do prdele, ty vole. Co se stalo? Vole, čura, Co čura, dělá? mrdu, vole. Řecku, vole, co ještě jednou děláš, vole. A co se udělá? Podívej, co Ne, dělá, vole, dělá ty vole, mě tady týpá čurák jenom postranej, vole. Ne, vole, to si prdele. Ne, manky, když tak. No, manky, vole, čurák, vole. Teď je to sranda. To se nudím. No, vole, nudím. Já hru Aram. Tak jsem šel sám, Aramku, měl jít se mnou, já jsem nevěděl, že hraješ, že s nima nejseš. Kryju! Co zase ti dělám s Kelsey? Ty vole, ještě jdu teď. No, jasně, dejva ještě, vole, jdi do prdele, vole. Huk! Proč to nehukneš? Hukni to! Kurva. Chybní rasty, Co, Jussi, já jsem dával Vardu. chybní rasty. Dejve, to byl Dusty. Dobrý. No flash. Rasty, jo. Dělej. Ne, To ne. Filos. Hele, on by mě pak zabil. Ty Bogo, co děláš? Support, what the fuck are you doing? A jak jsem ti pomoct? Jo, tak tam stůj za mnou, no. Dobrý, hele, dobrý, Dusty umřel. Hej Dusty, teďka tě típnu, okej. Dělej. Šako trolí. Ne, ty vole, to je hovno. Vypni kahouna. Jdi do prdele. Manky, ne, to neuděláš. A co? No, Ty Bogo, tak něco si mohl udělat. Já jsem tam stál a ty jsi byl úplně já jsem byl tady a jsi tady. Manky, já tě můžu vyhodit z téhle skupiny, ale. Tohle můžeme surrenout. Hej ne, počkejte, jako já mám teprve 8 minutu a ty Aramce. A ten je taky nemůže. To nechci vysvětlit. On mi přestěhuje farmu. Manky, vole. Jsem doma sám, ne? Nech ho chcít do Asi jo. kaštaněj. Nice flash. Probíhá instalace. Aplikace je instalována. To je hnusný. Dejme vypni ho. Prosím. Nemůžu, protože jenom manky. Tak vypni hovor. Jo! Konečně! To byl Dusty. Máš jedno ty? Manky, Ale právě že ty proč vždycky má...